asi nahoře jít. Běž úplně nahoru! Ne, má čisto. Ještě. Ty seš srab na to, že seš kluk. Běž ještě. Teď tě poslouchá. Na co? Jo, no. Ho to ještě vykastruje. Ještě. Na co? Že je na sedačky. Jo, tak to se posere. No, to stačí. No, to neslyší. Jo, ty pečo. To bude kanec, ty vole. Tanec, vole. Ježiš, Jirka, nekecej. Samoko. Krávo,